U okresního soudu v Jihlavě se v úterý dopoledne zpovídal bývalý krajský náměstek pro dopravu Libor Joukl a ředitel krajské správy a údržby silnic Vysočiny Jan Míka. Oba figurují v kauze nákupu údajně předražených sypačů z roku 2009. Hlavní líčení bude pokračovat ještě ve středu a ve čtvrtek od 9 hodin. Obžalobu na Joukla a Míku podal vedoucí státní zástupce okresního státního zastupitelství v Jihlavě Kamil Špelda už v březnu roku 2015. Trestní stíhání však bylo zastaveno, proti čemuž Špelda podal stížnost. Krajský soud mu dal pak za pravdu. Březen je ve všech knihovnách uznán za měsíc čtenářů, pro něž z toho vyplývají různé výhody. Také Krajská knihovna Vysočiny v Havlíčkově Brodě připravila pro své návštěvníky řadu kulturních a vzdělávacích aktivit. Samozřejmostí jsou i letos tradiční registrace čtenářů zdarma nebo amnestie pro zapomnětlivé. Velkým dnem bude 8. březen, kdy se zaslouženého ocenění dočká nejaktivnější čtenářská babička a na její představení veřejnosti v sále Staré radnice naváže křest dílu obrázkového Leporela Havlíčkův Brod pověsti. Vyvrcholením března měsíce čtenářů pak bude noc s Andersenem. Děti tentokrát mezi knihami přivítají hrdinové čtyřlístku. Jihlavské PET centrum za desítky milionů už funguje na plné obrátky. Lékaři mohou díky novému pracovišti dříve zachytit nádory, lépe kontrolovat léčbu a přesněji stanovit rozsah onemocnění. Jednou z největších výhod jsou krátké čekací doby. Samotné vyšetření zabere asi 2 až 3 hodiny. Nové PET CT slouží především pacientům komplexního onkologického centra, které je spádové pro zhruba 500 000 lidí z kraje Vysočina. V plánu je, že by do Jihlavy jezdili také pacienti z Pardubického a Jihočeského kraje, kteří využívají služby klasické nukleární medicíny. To by znamenalo spádovost pro dalších zhruba 200 000 lidí. Krajská soutěžní postupová přehlídka ochotnických divadelních souborů se dočkala svého dalšího pokračování. Na 650. Třešťském divadelním jaru se představí amatérští herci z různých koutů Vysočiny, ale i z dalších krajů, například z Nymburka nebo Tábora. Pódium kulturního domu v Třešti se v prkna, která znamenají svět, promění od 8. do 16. března. V sobotu 18. se pak uskuteční závěrečný galavečer. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.